Strana 5, cvičení 4, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Tak, co budeme rýsovat? Narýsujte úsečky AB a, a CD tak, aby délka úsečky AB se rovnala 7 cm a délka úsečky CD rovná se 35 mm. Náčrtek, konstrukce, zápis. Takže nejdříve náčrtek. Nejdříve se pustíme do první úsečky. Tak co máme rýsovat? Úsečku AB je to od ruky, čili žádné pravítko, pěkně od ruky, ale vím, že tam musí být ty krajní body a délka úsečky je 7 cm. Co si tady můžu takhle zapsat? Konstrukce. Vezmu si pravítko, narýsuji. Dlouhou přímou čáru, neměřím ji, potom rýsují jeden krajní bod, ale ne úplně na začátku té e, přímé čáry. Kousek od. Označím, vrátím pravítko, přikládám nulu. Tak. Naměřím 7 cm, což je u sedmičky. Zde. Malá čárka, jenom takhle do půlky. Ten bod protáhnu a mám krajní bod B. Takže nyní jsem narýsoval úsečku AB. No a zápis do sešitu. Délka úsečky AB rovná se 7 cm. Tak ještě jednou úsečka CD. Tak. Náčrtek. Tentokrát úsečka CD 35 mm. Pozor, tady nevidím na pravítku žádných 35. 35 mm. Co budu vlastně odečítat na tom pravítku? Protože 1 cm má 10 mm, tak to jsou 3 Centimetry 5 mm. Tak, konstrukce, už vím, jak to vyhledám na pravítku. Přímá čára, tentokrát krajní bod C, přikládám nulu a nehledám 35, ale hledám 3 centimetry, jsem zde a ještě k tomu dalších 5 mm, což jsou ty maličké. Tak to máme tady odpatrně. Tak, výborně. No a zápis, co jsme to vlastně narýsovali. Narýsovali jsme úsečku, jejíž délka, délka úsečky CD, rovná se 35 mm. Tak tohle bylo opakování, je, rýsování úsečky. Někdy Můžeme udělat i takhle bez těch písmenek. Uděláme si náčrt, narýsujeme a zapíšeme, co jsme rýsovali. Ano, vyberte si způsob, no a můžete rýsovat další a další úsečky.